kreativní myšlení můžeš využívat ve všech oblastech svého života. Ale vlastně kreativita je fakt jenom o tom, jak se dokážeš rychle spojovat věci a vymýšlet asociace třeba. Zatím z toho studia tak nějak vychází, že jeden z těch důležitých pilířů v rámci kreativity je nějaký tvůj jako mindset, nějaký postoj a do toho patří ta to zvídavost. Jedno velký téma, mu vím, že se věnuješ poslední dobou hodně je kreativita. Mm -hmm. Jak vůbec jako ty chápeš kreativitu, protože pro spoustu lidí víš, že to furt možná hodně v tom uměleckém světě. Třeba. Tak jako kreativní jsou ty umělci, ty malíři a tak. Mm -hmm. O čem je podle tebe kreativita? Kreativita je podle mě schopnost najít spojení ve věcech ve kterých ostatní to spojení nevidí. A zároveň by to mělo být něco praktického. Mm -hmm protože jako vydláždit cestu do kanclu salámem bude velmi kreativní a nebude to úplně praktický. Takže mně se tam ještě líbí ten dodatek, že zároveň by to teda mělo mít nějaký praktický přínos. A tohle máš pravdu, že ta kreativita má takovou pověst, že to je prostě o těch malířích a básnicích a spisovatelích. Nebo v reklamka jsou ty kreativci, že? To jsou ty, co vlastně nic nedělají, jenom jako se děje a přemýšlejí. Ano, ano, přesně tak. A prostě v občas něco vymyslí a stojí to strašně peněz. A, ale kreativní myšlení, Můžeš využívat ve všech oblastech svého života, od toho, že když si zaboukneš klíče, tak rychleji a lépe možná vymyslíš, jak se dostat domů, až po to, že ten e-mail ti bude trvat kratší dobu napsat, který píše šéfovi, nebo že vymyslíš lepší program pro děti na víkend. A nebo lepší rande pro svou ženu. Takže kreativní myšlení se dá aplikovat ve všech ekosférách jako lidského života a mě vlastně baví se na tu kreativitu koukat takhle jako z nadhledu a nebratý, že to je jenom něco, co má pomáhat kreativním profesím, ale že to je něco, co může pomoct každému, pokud tenhle způsob myšlení rozvíjíš a pracuješ na něm, tak ti to může zjednodušit život. Hmm. A je na to nějaký, to, nějaký desater, jako dělej těch deset věcí a budeš mít kreativnější myšlení. Víš, jak všichni hledají ty zázrační pilulky samozřejmě. Tak. To, to, si nemyslím, že na to je jedno cvičení, nebo že bych bylo pět, ale jsou nějaké série cvičení, které úplně stejně, jako když chodíš do fitka, tak tím prostě rozvíjíš tělo, budeš svaly, tak vlastně úplně stejně se dá budovat kreativita. To znamená, že je jako vědecky dokázaný, že pomocí, a nevím, jestli tomu říkat cvičení, ale hmm. že jde naučit přemýšlet tak, aby to pro tebe bylo čím dál tím lehčí, a méně bolestivé, a aby si v tom byl rychlejší a ty spoje na sebe prostě navazovaly lépe rychleji. – Mě zajímalo, jak se to pak testuje, víš, jak, jak se dělají ty výzkumy a... Mm -hmm. Je několik testů kreativity, to se a. fakt, je, já jsem uh, taky koukala, když jsem si to studovala, je několik testů kreativity a ty vlastně uh, netestuješ kreativitu jako takovou, protože my si jako, máme tu kreativitu, jako, že to je nějaký boxík vlastně jako vlastností, uh -huh. ale vlastně kreativita je fakt jenom o tom, jak si dokážeš rychle spojovat věci a vymýšlet asociace třeba. Tak. Takže přesně jeden z těch testů nebo jeden z těch úkolů v těch testech bude, že vymýšlíš slovní asociace nebo uh, že vymýšlíš pro použití Třeba sklenice, tak vymýšlíš, jak jinak by šla sklenice použít. A na základě těch všech možností, které ty vymyslíš tak budeš ohodnocen, jak moc máš to divergentní myšlení vlastně rozvinutý. Mm -hmm. A takhle jako několik disciplín v rámci těch kreativních testů, kde se hodnotí, jak moc kreativní seš. Hm. Jak moc je v tom důležitá zvídavost, jestli vůbec v té kreativitě. Myslíš, že to jsou jako dvě věci, dvě vlastnosti, které tím můžou pomoct, nebo že to je nějak spojený? My zatím z toho studia tak nějak vychází, že jeden z těch důležitých pilířů v rámci kreativity je nějaký tvůj jako mindset, nějaký postoj a do toho patří ta to zvídavost. Myslím, že pro rozvoj kreativity je zvídavost dost důležitá. Hmm. Protože to jako bolí vymýšlet věci. Ty hmm. prostě sedíš a teď na to nemůžeš přijít. A ty na to chceš přijít prostě. A teď přijdeš na jednu variantu, ale ty jich prostě chceš vymyslet aspoň 10 třeba, jo, nebo 20. A to prostě fakt bolí. Jako. A lidi, kteří si myslí, že nejsou kreativní, tak je to jenom o tom, že často nejsou tak trpěliví. Že to prostě vzdají a po deseti minutách si řeknou, no, tak prostě nevymyslím zápletku, prostě vlastně na to nemám. Že? Uh -huh. mm. A ty lidi, kteří jsou kreativnější, tak se projevují jako jedna z věcí, které jsou pro ně specifický, je schopnost failovat. Jo, protože prostě to nejde, bolí to, zadrháváš se, máš tvůrčí krize a oni se zvednou a dál. A druhá, že jsou trpělivější než ty ostatní lidi vlastně, což spolu asi souvisí. Hmm. Takže prostě je to takový to, že musíš třeba jako přijít na těch devět špatných řešení, než přijdeš na to jako kreativní, nejkreativnější. No, podle mě v té kreativitě je dost důležitý nebát se uh, to prostě no, failnout, mm -hmm. zklamat, neudělat to a, a zároveň se potom postavit na ty nohy znovu a i to zkusit prostě po 356. To mě jako napadlo, jestli ta kreativita je proti nějaký jiný vlastnosti. Víš, jak seš buď kreativní, nebo seš jsi exekutivní, ale z toho, co říkáš, to vlastně vypadá, že to tak není, že jako můžeš být oboje a nemusíš být ani jedno možná. Jo, můžeš být oboje, no to je, myslím si tím, že máme tu kreativitu furt hozenou do toho, že ne, to jsou ty básníci, to hmm. jsou ty jako rozháraný bohémové s, s flaškou absintu, cigárama v tvídovém saku, ve sklepě píšou romány nebo skládej hudbu, jako A to tak vlastně... V rámci toho, jak já nad tou kreativitou přemýšlím, teď to tak jako není. Ta se bude prostě hodit fa každému. Uh -huh. Uh -huh. I, myslíš si, i v budoucnu s nástupem umělé inteligence. V roce 2025 uh -huh. bude v top dovednostech údajně v top pěti kreativita. A myslím, že teď je nejvyšší čas na to začít kreativitu jako brát vážně a možná se v ní zlepšovat, protože to bude možná jedna z mála věcí, který umělá inteligence nebude dokázat nikdy jako napodobit. A na pracovním trhu to bude stále více víceněná komodita. Řekni mi teda, jak se to mám naučit. Samozřejmě jeden způsob je přihlásit se k tvý ani nevím, jak se tomu říká, ale vím, že vlastně na kreativitu máš taky postavený jeden projektík. Jo, je to můj obsahový seriál, který tvořím na piki.cz, ano, obsahový seriál, což v podstatě znamená, že každý měsíc do své e-mailové schránky ode mě dostaneš jednu kapitolu o kreativitě a poslední díl byl o jídle, jestli se dá ke kreativitě projíst vlastně, protože mě fascinovalo, že všichni ví, co si mají dát před tréninkem a po tréninku, ale nikdo neví, co si má jako dát před brainstormingem, aby to bylo lepší, tak jsem se do toho po, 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 ponořila. A není to to samé, co před tréninkem? A není to zase něco před tréninkem. Ano, není. není. A, no a jsou tam jako různé kapitoly o tom, jak vznikají nápady, jestli z tebe může být Mozart, jaký jsou rozdíly mezi dovedností, talentem, kreativitou a genialitou, protože lidi to míchají dohromady a pak mají přesně pocit, že to nemá cenu se ani snažit, protože prostě tamhle se koukní na Mozarta. No a každý měsíc já ti vždycky dám nějaký téma v rámci celý ty kreativity a proskoumáme ho ze studiema a s průzkumama a co o tom, kdy kdo zjistil a řekl. A každý ten měsíc končí nějakýma kreativníma cvičeníma, takže se se mnou můžeš celý rok učit být kreativnější.